Další, co si povíme, je něco o hnojení. Důvody hnojení asi není potřeba říkat. Převážně pokud máte nějaké společenské akvárium, kde máte hodně rybiček, tak to není úplně nutné mít k dispozici tolik hnojiva, protože vám to hnojivo tvoří právě rybičky. Samozřejmě těch mikro a makro prvků je mnoho, nechci se tady zabíhat úplně do detailů, protože pro naše potřeby začátečníků to třeba není. Ale to hnojivo, jenom si řekneme, jaké máme, kdybychom měli některé použít a jestli to hnojivo vůbec potřebujeme. Takže první řekneme si, jaké jsou druhy hnojiv. Tak nejčastější hnojiva se používají kapalná hnojiva a ta se používají buď to tak, že ta kapalná hnojiva jsou buď to koncentrovaná a nebo přímo určená pro použití. To znamená, že pokud jsou vlastně koncentrovaná, tak se ředí s vodou a pokud jsou připravená přímo k použití, tak se aplikují rovnou do akvária. To je vždycky uvedeno na zadní straně těch hnojiv v tom návodu. Další druh hnojiv je hnojivo, které se dává přímo do toho substrátu, do té zeminy, kterou tam vlastně máte v tom akváriu, a ty jsou lepší v tom, že působí přímo u kořenů rostlin a rozkládají se delší dobu. Dělají se na týden, na měsíc, na x měsíců, prostě podle toho, jaké kde máte, prostě podle výrobce a tak dále. A jak jsem říkal, nejpoužívanější jsou ta kapalná hnojiva, ale teď otázkou, jestli potřebujete hnojit nebo ne. Teoreticky spousta akvárií může fungovat i bez hnojení, ale pokud chcete mít lepší růst těch rostlin, tak nějaké to hnojivo tam dát určitě není na škodu. Samozřejmě, kdybyste byli profi, dělali byste si rozbory vody, zjišťovali byste, kolik tam jakých látek máte a podle toho byste pak s tím nějakým způsobem nakládali. My se tímhle zabývat nebudeme, samozřejmě někteří profíci mě zase vyhejtují v komentářích prostě, ale pro naše potřeby začátečníků, pokud chcete hnojit, budeme hnojit, pokud ne, tak se na to vykašlete a začněte hnojit až pak třeba dle toho, jak uvidíte, jak vám budou rostlinky prosperovat. Záleží taky hodně o tom, jaký vlastně ten substrát tam dáte, protože spousta substrátů, které už jsou přímo s nějakými hnojivy a můžou mnoho měsíců prostě fungovat a dostačovat pro ty rostlinky. Každopádně, pokud byste chtěli hnojit, ale ty ceny těch hnojiv vám přišly vysoké, například hodně používané hnojivo může být třeba něco takového, je to fakt úplně jedno, důležitý, jaký tam má mikro a makro prvky, ale tím jsme si říkali, že se zabývat nebudem, ale prostě tady je nějaké hnojivo a takováto hnojiva jsou poměrně drahá. Stojí většinou několik stovek korun, ale já vám teďka ukážu, jak hnojit, abyste to měli levný, nestálo vás to vlastně moc peněz, moc času, aby to fungovalo dobře. Tak, to, o čem se chci bavit, je tohle. Je to takzvané PMDD. PMDD. To je hnojivo, které si můžete koupit a sami namíchat. Já jsem si tady koupil takovýto dávkovač někde v nějakém obchodě za pár desítek korun a vlastně do této láhvičky si namícháte to hnojivo PMDD s vodou v nějakém poměru. Většinou jedna ta dávka vyjde zhruba na litr hnojiva a já to hnojivo mám prostě třeba na celý rok. A to PMDD v roce 2022, když jsem ho kupoval naposledy, ta stálo 79 korun. Ano, přátelé, 79 korun. Takže ještě jednou, pokud chcete hnojit a chcete hnojit levně, kupte si PMDD. Důležitý tomu PMDD je, že se uvádí, že po namíchání je zpracovatelné maximálně třeba měsíc, dva, tři, každý výrobce to uvádí jinak. V praxi já mám to hnojivo fakt třeba rok, a nespozorovávám žádné problémy. Tak, to bylo k hnojení pro začátek asi všechno. Rekapitulace. Pokud chcete hnojit, nechcete utrácet, kupte si PMDD a namíchejte si ho. Nic na tom není, fakt to složitý není. Jenom k tomu PMDD ještě se prodávají dvě varianty. PMDD bez KNO3 a PMDD s KNO3. To KNO3 si kupujete v případě, že máte mnoho rostlin a málo rybiček. Pokud máte málo rostlin a hodně rybiček, nebo je to tak zhruba nějak vyrovnané, tak si koupíte bez KNO3, protože to KNO3 právě produkují rybičky. Pokud chcete hnojit a nevěříte PMDD
slyšíte potom o tom poprvé, což bych se nedivil, a chcete utratit víc peněz za něco v uvozovkách profi, kupte si nějaká profesionální hnojiva, ale počítejte, že vás budou stát řádově 100x víc než PNDD. Nebo 10x, ať nepřeháníme zase. A pokud hnojit nechcete, tak prostě nehnojte, začnete s akváriem a uvidíte. Jo, zase je důležité nepřehnojit, potřebuje to mít nějakou rovnováhu. Na začátku klidně hnojit nemusíte, dejte tomu prostě čas, zkontrolujte si to, sledujte ty rostlinky, jak se chovají. Podle toho, když uvidíte nějaké defekty, jako vidíte třeba na nějakých rostlinkách tady, že se třeba i kroutí listy a tak dále, tak se dá vygooglit, co je za problém. Třeba Surpan blok, tam najdete mnoho projevů, jak se rostlinky chovají při nedostatku něčeho, nebo naopak při přebytku a tak dále. Použijte Google, kdyby něco nebylo jasné, napište do komentářů a případně se ptejte akvaristice, ale na to bacha, tam ne vždycky jsou úplně fundování k tomu. Na druhou stranu nejlepší máte zeptat se třeba e-mailem nějakého prodejce, třeba i hnojiv, poslat mu fotografii vaší rostlinky a on vám jistě rád poradí pro to, aby vám ten produkt prodal. Tak ke hnojivu všechno, pojďme dál. Tak doufám, že se vám video líbilo, budu rád za like a odběr a nezapomeňte, když budete odebírat, neunikne vám už žádné video ohledně akvaristiky a samozřejmě i jiných věcí. Mimo jiného dělám tato videa zdarma pro vás, kdybyste měli nějaký dotaz, napište mi do komentářů, rád vám poradím a prosím, dejte mi odběr, protože to je ta největší odměna, kterou mi můžete dát. Mějte se hezky, naschledanou.